Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska tady budu hrát Minecraft, ale jsem tak trošku větší. A když říkám trošku, tak myslím asi 10x větší než normálně. Tyhle prasata jsou jako mravinci pro mě. A takhle se tady dneska pokusím dohrát Minecraft. Dokážu to? To zjistíme. Takže já už nebudu zdržovat, dejte odběr a jdeme na to. Tak jo, no natěžíme tady nějaký dřevo, tady z toho stromu může začít vytěžit od zhora. Protože tam prostě dosáhnu, jsem větší než ten strom. Počkej, jak daleko dosáhnu? Dosáhnu až takhle daleko, pane bože. Já jsem asi dnes blokoval toho stromu a podal tam něčím to dřevo. To mám hrozně dlouhý ruce tady v tom WTF. Můžu to dřevo nějak sebrat, pane bože, to bude obtížný. No tak dobrý, už ho mám, ale sebrat to taky dosáhnu na dálku. To je dobrý, hele. Možná, že se vám zdá, že být velký je výhoda, jako běhám tady docela dost rychle, můžu takhle tady skákat prostě. Projdu tady několik bloků za sekundu. To je hrozně dobrý, ale... Je tady jaký jedna špatná věc a to je, že se prostě nikam nevejdu. Do kejvky, prostě v nedru bude problém hlavně. Tohle na stromech uvidíme, no. Ale ještě jedno bych vám tady chtěl ukázat. Když dám tady ten příkaz, hele, tak... se tady takhle trošku roztáhnu. Jo. Musím změnit jakoukoliv velikost, pane bože. Ok, zpátky na jedna, tak. No normální velikosti, můžu se takhle tady roztáhnout, ale to jsem vám chtěl ukázat. To myslím, že je takový docela dobrý. Ale to už by bylo docela nemožný. Styky, tady to musím získat nějak kámen. Tamhle, já si půjdu tamhle k té hoře. Tady jdu takhle z boku, protože dolů se kopat nemůžu. Já prostě, když vykopu takhle jeden blok, tak tam ani nespadnu. Já jsem prostě, já myslím, že 3x3 bloky jsem široký. Tak, pěkně. Já se můžu skrčit, aby byl trošku nižší. Vidíte, takhle, když se skrčím, tak jsem asi dva bloky nižší. Vejdu se tady pod to? Jo, pod to se vejdu, hele, jo. OK, to je zajímavý. Všechno je tady tak hrozně maličký, jako ten terén, tady ty kytky tady, tak malý to tady se budou hlavně ty mobové tady. Vtipně, mi se dívají takhle nahoru na mě. Takhle Minecraft z takovýhle vejšky to vypadá zvláštně. Udělám si sekeru, udělám si krumpáč. Podívám si, co je tady v cave, se tam neprojdu prostě. Pane bože, tady uhlí, můžu aspoň trošku uhlí vzít tady? No ne, prosím, seber to uhlí, pojď, seber to uhlí, pojď ještě kousek, yes, mám ho. Tak ještě tady můžu vzít trošku uhlí. To si, když tady mě přijdu nějaký mobové tady z té kejvky, můžu mě hitnout, ani nevím. Můžu jít ven, prosím. Vidí ven, jsem se tady zasek. Máme tady něco vůbec? Tamhle, ztroskotaná loď. Máme, tak sem pojď, můžu plavat jako, já si myslím, že jo. Ježišmarja, to bude vypadat, no jo. Jo, plavu. Ježišmarja, jak velryba ve vodě. Já tam, ježišmarja, tady to je těžký se dostat dovnitř. Jak mám vzít tu čestku tady vevnitř? Musím se tam prokopat, a to nepůjde. Rychle nadechnout, okej. Okay. Dobrý, to okolo je tam ta čestka, můžu na ní došat, no šáhnu na ní, okej, okay, železo. Emeraldy, tady to, ještě více emeraldů, pěkně, a nahoru. Hodně železa, to je dobrý. To je dobrý. Tak ještě tady jsou další čestky, ale. Může vzít tady ta? Pojď došáhnout na ní, yes. Brambory, polívky. Tady ještě ta česka s pokladem, ale. A už ji vidím, už ji vidím, už ji vidím. Yes, mapa. OK. To máme. Pohoda, dám si tady tu polívku. Máme tady teda to železo. Já si tady udělám takhle tady to. A vykraftíme si tady nějaký věci. Vykraftím si takhle tady krumpáč. A lopatu. To nebudou ale jen tak normální krumpáč lopata, hele, něco vám pak s nima ukážu. Ještě si tady udělám kbelík vody. Sledujte to, tady ten krumpáč a tady ta lopata jsou speciální. Je tam napsáno hammerhead a to znamená, že zničím takhle 3x3 bloky. Teď se mi to bude těžit tak jednoduše. No jo, takhle tady si můžu prostě vytěžit celou horu, protože tady tím takhle rychle. I ten krumpáč funguje, to jak na kámen. No jo, tady to bude hodně dobrý, abych se tady vůbec někam dostal, protože jak těžit normálně s normální pickaxem by trval tak dlouho. Takže tady to je tady moje jediná výhoda asi. Jdeme se podívat, kde je ta mapa. Ok, jsem docela blízko, hele, už tam je vidět trošku na mapě. To je tudy. Ok, ten krumpač úplně obří, jak jsem ho vyhodil. Ty i teby jsou obrovský. Tak polož tu loďku do prčic. Pojď, nice. Můžu bej. Ježišmarja, ono to jde. Na té loďce bej, no. Ani, tak hračka nějaká. Co tady to je? Pane bože, tenhle to, to je něco jiného, ale. Ok, je to tamhle, hele, to je přímo tady u spawnu. To máme, hele, no to bude easy najít. Tady s těma mýma nástrojema. Tamhle je. Co tam máme? Železo další, zlato. Leather chest plate, nějaký jídlo. Pěkně. A jdem se tady trošku podívat, ale myslím, že jsme se tady pořádně neprošli. A projít se takhle tady obrovský, to bude pohoda. Procházka ty vogodu, že já ani nemusím skákat, když takhle tady vycházím, já jsem jako na koni. Tady máme nějakou trhlinu, počkat, trhliny by mohly být docela dobrý. Jdem se tam podívat. OK, tam bych se vešel, hele. Tam bych se určitě vešel, jak by se dostal nahoru. Můžu dát pod sebe bloky? Jo, můžu, OK. Ty voga, teď vůbec nevyjdu přes ty stromy. Pane bože, jak se tady mám dostat přes tady ten les? Můžu to tady projít a budu sedět na těch stromech, tady to je parkour. Přes stromy. A tamhle vesnice, jo. Dobrý, když tady to nevyskočím tady, jo, hele, jdem pěkně po stromech, no. Tak, hop, parkour, perfektní, nazdar vesničaní, ty vogo. Já jsem tady přišel obr, nelekněte se mě. O, armor, ty máme. Chestplate ještě tamhle, pojď, seber ho, yes, díky vesničaní, tady to mají přímo pro mě připravený. Chudáci vesničaní tak malý, no, už se na mě dívá takhle nahoru. A oni tady nemají žádný jídlo. Doprčic, ty nemají ty balíky sena, jako mají v té normální vesnici. Jsem tady aspoň tady, ty teda. Tak, tady to bude dobrý jídlo. Tamhle Iron Golem, okej, už ho vidím. Ale já jsem se tady zasek.
Do prčic. Dosáhnu na něj takhle tady odsaď ze stromu, jo, dosáhnu. Ten na mě nic nezmůže. To je ten úplně maličkej. Vždycky. Ty vogo, v normální Minecraftu jsem menší než Iron Golem, ale takhle tady na mě nemá žádnou šanci, no. S bohem. Díky moc za železo. 5 železa, to je dobrý. A tady to je asi všechno ve vesnici, bych to viděl. Tady já jdu do hor, hele. Já se tady musím prostě vyšlápnout nějaký pořádný terén. Jaký to bude, ty vogo, vejdu se tady, jo. Tady se vejdu, hele, tady to vyjdu úplně na pohodu. Tady to skočím takhle. Ježmarja, to jsou skoky. Ach, no jo. Jsem v horách. Ty hory to jsou malý kopečky pro mě tady jenom. To je směšný tady ty hory. Pojď, pozor, pozor, pozor. Tady máme zničený portál. On je celý zastavěný ty vogo ve skále. To je tady v Česce. Ty vogo, to je hromada zlatýho armoru. Mending, Curse of Vanishing, Looting 3. OK, vezmu si asi tady tu helmu. A ještě tady máme 2 gold bloky asi. Jo, tady jsou přesně 2. Tak ho zničím, OK, tady ten taky. Ten portál je na mě moc malý, pane bože, a budu muset postavit nějaký úplně obří portál. OK, to bude trošku problém postavit portál do nedru. Už se stmívá, hele. Si budu muset jít spát, to tak vypadá. To bude to stačit, tady ta postel? Dobrý, já se tam ani nejsem na té posteli, co to je? OK, no dobrá. Víte co, hele, já možná půjdu těžit tady do té trhliny. To zní jako dobrý nápad. Zkusíme jít těžit tady s tím krumpáčem. Abych si nedal fold, můžu tam snět nějak po vodě? Doufám, že jo, OK, dobrý, jde to. Když má tady to bude zajímavý. Těžit takhle velký. Tak jo, pojď dolů, opatrně po vodě. Dobrý, držím se jen tak, tak krajem. Jestli tady na mě přijde creeper, tak já nemám jak se vyhnout. Já jsem musel dělat štít. Štít, nice, se tady na to podívat. O, co to tamhle vidím? Yo, Waze, yo, Waze, yo, Waze, yo, Waze, yo, Waze, yo, Waze, yo, Waze. Ale ne, přesně o tom jsem mluvil. Ten skeleton. Pěkně hoř, cípni. Cípni, s bohem. Pořád to tam vidím, hele. To je nějaký mineshaft. OK, to jsem asi neměl vidět. Zkusíme jít těžit takhle dolů. Prostě rovnou budu kopat pod sebe asi. OK, o, tady je nějaký lapis. Dobrá, snad nespadnu do žádné lávy. To je docela dost budu riskovat. Jak hluboko jsem? 23 úroveň. Jo, tady to jde pěkně, hele. Tady s tím krumpáčem. A to je docela uspokojící, jak se to všechno zničí najednou. My jsme na úrovni 6. OK, no a teďka takhle tady kopat tunel, to bude tak těžký. Pane bože, ale jde to nějak, hele. Jde to jako. No, ježišmarja, co to tady je, prostě tak obří místnost. Já mám tolik toho kabede. OK, o, tady je něco. Nějaké jezero. Pane bože, je to tady zatýká ta voda hrozně. Je tam něco vůbec? Nevypadá to, že by tam něco bylo. O, diamanty, pěkně. Máme je. Easy. Tak jsem je nakonec našel. No, tak pojďte sem, hele. OK, no jenom 3 diamanty, hele. Asi to bude muset stačit, ty vogo, tady to je tak prostě vytěžený. Těžit takhle je hrozně divný, no. Asi půjdu nahoru. To bude prozatím stačit 3 diamanty. A hop. Na semenku, hele. Tak, no a teďka asi nezbývá nic jiného než jít do nedru, což by mohl být podle mě docela velký problém, protože v nedru je strop a tam budou hrozně malý ty místa. To je nedru je prostě jednou v podstatě jedna velká kejvka, takže tam budu muset hodně kopat. Vidíme, no, tady máme to lávové jezero, to je dobrý. A postavit portál, ježišmarja, to bude taky challenge. OK, to nebudu moc stavit asi úplně normálně, tak jak na to jsem zvyklý. Nevadí, takže ať si zde uděláme nějaký základ, portál bude muset být 3 bloky široký nějak. Vezmu si tu lávu, jo, vezmu, OK. Hop tam. Obsidian číslo 1. Dobrý, obsidian číslo 2, ježišmarja, tady to potrvá. Dáme ještě jeden takhle sem nahoru. To je ten největší portál, co jsem kdy v Minecraftu postavil. To bez pochyby. Jenom aby se do něj vešel. Jako 3 bloky široký musí být, takže takhle sem už dám další obsidian. Dobrý. Tak vodu takhle sem. Hop tam. Bum. Obsidian. A... Ježiši. Vedle. Jo, no, jak vysoký ten portál bude muset být? No, a vejdu se tamhle, shiftnutej jsem takhle, vejdu. OK, no to by mohlo jít, jo, to bude, poslední 3 obsidiány mě tady chybějí. A hop, a je to. Zapálíme si ho takhle tady, no to bude challenge, ale. To bude určitě challenge, bum. Zapálíme to, na tohle jsem zvědavý, jo, takhle tam projdu, OK, na pohodu. Prosím, nějaký dobrý spawn v nedru. OK, kde to jsem, ježišmarja? Já jsem úplně někde mimo. Pane bože, jsem nějaký trhlině. Ne, můj portál je malej, ale ne, jak se dostanu zpátky? Já nemám cestu zpět. Ne! Máme možná trošku problém, ale ten vyřešíme potom, hele. Vede to tady někam vůbec, já ani nevím, kudy mám jít. Já jsem tady prostě někde uprostřed nedru. No, tamhle něco, pozor. Tady to vede někam, tady nahoře. Lava, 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 lava. Opatrně, ty vogo, v nedru lava. To mohlo být moje smrt. Jak tady to mám projít, tady to ale není normální nedr, jo. Pořád jsem tady v nějaký kejvce. Tady projdu mezi tou lávou takhle opatrně. Je to tak těžký být, tak velký. OK, kam to vede? Bacha, nespadnu do lávy? Dobrý, jo, yes, jsme venku. Dobrý, tak jo, magma kubové tady, ale ne. Pane bože, nespadnou do lávy, prosím, nespadnou do lávy. Jak to tady proběhnu? A jsme venku, hele. Pěkně, tak se mi to líbí. A musíme tady najít teďka fortress, ale. OK, o, tamhle je bezčen. OK, to není to, co chci. Tady je tady ten modrý les. To je určitě dobrý, tady bychom mohli zabít nějaký endermeny tady s tím mečem. OK, jak s tím budu bojovat? Já se neschovám pod žádnou střížku trojblokovou.
Ježišmar, tady to je hrozně těžký. Tady v tom být tak obrovský má tolik nevýhod. Myslel, okay, Endermane, hele. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Já na něj došáhnu z dálky, ne? Pojď. Cípni, yes. Tři perly. Pěkně. Cípni. Kolik to máme? Dvě perly. Dobrý, hele. Takhle získáme enderperly, to je dobrý. Že bychom tady možná mohli s nějakým tradovat? Hej, šéfe, na, tady máš zlato. Vem si ho, úplně obří zlato tam má. No já jsem ho sebral, vem si ho, tak. Tak by neodešel, neutíkej, kámo. Ne, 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 ty tam pěkně zůstaneš, ale. Tak vem si tam to zlato, vyhazuj temy. To zlato je úplně stejně velký jako on. Máme třeba mě tam. Gast! Pane bože, přijo přede mnou, cípni. Tak ten byl ještě menší než já, ale. Souboj s Endermanama je ale docela dobrý. Já došáhnu hrozně daleko. Já mám hacky, ty vogo. Yes. Jak to bylo? Pár enderperel, okej. Okay. Tamhle jsou enderperly taky, vidím je. Mě vyhodil. Mám je? 16 enderperel už mám. Pane bože, to mě vyhodil docela dost. Díky moc, šéf, ještě tam má nějaký zlato. 18 šípů, nějaký string, ten si taky vezmu. Víš co, to mě tady vyhodil hodně dobrý věci tady ten. Yes, 11 stringů, to je dobrý. Uděláme si takhle tady kuš, jo. Nebudu si dělat luk, ale udělám si kuš jen tak, aby to bylo zajímavější trošku. Jdem to tady najít, ty vole, to bude těžký, já jsem doufal, že to bude být někde blízko. Tak musíme jít zpátky, tady na tu stranu to nebude. To přejdu, na pohodu. Ne, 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 lávo, neteč dál. Tamhle je, jo, fortress je tamhle. Máme ho, to je dobrý. Je hodně dobrý, musím tady přejít zase tady v tom biomu. Hop, hop, tady to přeskáču, tak. Kašlu na to, hele, trošku tady zariskujem. Dobrý. Tak musím najít Blaze Spawner. Ježíš Maria, tamhle jsou vydrskeletoni. Hop, Blaze jeden, OK. Pojď, cípni. Ale ne, musím. Ale už po mě střílej. Pojď někať. O, on si vyletěl pěkně nahoru, jak tak koukám. Pojď sem, OK. Tady tím, kolik z něj vypadlo Blaze rodu? Ani nevím. Tři. Dobrý, šunu jsem vyblokoval. Pojďte sem, ale ty bogo, ty si vyletěli nahoru, ale ne. Já jsem taky vysoko. Pojďte sem. Pět. Štít. Jo, boys. Vyskočím tady to, asi jo. Dobrý, skočil jsem to. Cípni. Nic z něj nevypadlo, tamhle vydrskeleton, Ježíš Maria. Ty to je chaotický hrozně. Ale ne, on se trefil, ty bogatně tady neschodí dolů. Vydrskeleton, pane bože. No tak yes. Štít. Cípni. Dobrý. Ježíš Maria, to jsem přežil jen tak tak. Cípni, yes, Blaze Rody mám. Tak jich máme? 6. To by mohlo stačit, ale já chci hrát na jistotu. Možná tady ještě nějakého Blaze najdu. Ne! Ty vogo, teď já tady nesmím spadnout dolů. Štít, štít, ne! Cípni, OK. Určitě jsou vzadu. A tady toho Blaze, toho sejmu. Yes, je mrtvej. Blaze Rody, přežili, dobrý. Nespadli do lávy. Nice, mám je. Kolik jich máme? 8. Víc než dost. Jdu pryč. Tady to stačí, ty vogo. Ten nedr, ten noční můra tady. Dobrý. Ježišmarja, já se tam nevejdu, ten fortress, ty vogo, tady taková hračka tady. Pro mě se sotva vejdu tady na ty cesty, tak. Hopsem. Tak. Hopsem, OK. Ani jsem hele spawner nepotřeboval. Zvládl jsem to bez něj, teďka kde je můj portál? Nespadnu teďka do lavy, panebože, teďka chcípnul by bylo hodně špatný. Už jsem tady získal úplně všechno. Prostě zvládnem. Tu jdem to zpátky. Pěkně, hop, hop, tady to projdu, jo. Tady jsem byl, OK. Tady to máme. Pojď dolů ještě kousek. Yes, já jsem tady. A co teď, hele? Já sem nevejdu prostě, i kdybych. Počkej, mám nápad. Mám nápad. Co kdyby? Uděláme trapdoor. Jo, pojď. Vejdu sem takhle? Ne, ani takhle sem nevejdu. Ale ne. Já se nedostanu zpátky. Můžu hodit i temi do portálu, yes. OK. Hodím tam teda enderperly, Blaze Rody, všechno tam vyhodím prostě. Všechny moje věci jdou do portálu. Já tady pak chcípnu a respawnu se tam. To je dobrý nápad tady to. Geniální přímo. OK, motiku si vezmu a Flint and Steel taky a jdu chcípnout. Yes. Tak, s bohem nedre. Tak, jsou tam ty moje věci, doufám, že tam budou toho portálu. Já jsem normální. Tak jo, už jsem zase velký, hele. A tady jsou ty moje itemy. Yes, všechny jsou tady u portálu. Sebrat? Nice. Dobrý, máme to všechno. To bylo geniální, ty vogo, vyhodit ty itemy přes portál. Děláme se tady endroči. A jdem se podívat, kudy je ten portál, hele. Kudy ho máme? Tudy, ježišmarja, to endroko je tak maličký. Tak, prase, chcípni. O, ten šíf je úplně obří. Pane buše. Ale počkej, mám ještě jeden nápad, ale než půjdem, se tady vrátíme do vesnice. Potřebuji tady ještě jednu věc udělat. Koupíme nějaký šípy. Tady jsou 4 nezaměstnaný a nikdo nechce jít pro můj stolek. Jo, už ho tady máme. Yes, díky za šípy. Nice, tak šípu. Díky moc. To bude bohatě stačit. Já hodím perlu, hele, já tady přes tenhle schodit nebudu. Zboje, ty vogo, to byla úplně obrovská. Vůbec nikam nedoletěla, ale. Byla úplně obrovská, ale ty vogo, dráha letu úplně minimální. Já tohle jsem teda zvědavej. Na fight s Enderdrakem. Kdo bude větší, já nebo Enderdrak? Do portálu se vejdu do Endu, to se, s ním jsem, nad tím jsem přemýšlel, hele. Udělám si tady, z těch diamantů, hele, jsem je tady měl tak dlouho nevyužitý, udělám si z nich diamantovou sekeru. Tak, jako zbraně. Takhle, jdeme rovnou do sekery, hele, nebudu používat meč. OK, tady, počká si tady, chci trošku zaskákat, hele. Postavím si takhle tady most. Ty vogo, já stavím hrozně rychle, OK. Takhle skok do vody. Masivní. Hop tam. Dobrý, nic se nestalo. Tak a už tady zpátky, hele, OK. Tady to musí být hodně blízko.
A už to je dolů, už to je dolů, pěkně. Tady to jde dolů. Okay. Tady to je dolů, hele, takže tady jdem kopat. Budu kopat přímo pod sebe, doufám, že tam nic špatného nebude. Připravím si vodu radši. Snad jsem to tady někde nemyslel. O, je to tady, přímo tady. Jo, tady to máme. Silverfish. Dobrčic. Jo, no a jak to tady mám teďka najít, pane bože? Jak mám teďka najít portál? A potřeba by byl hnedka někde poblíž, jinak ho nenajdu, pane bože, zase budu se prokopávat ty silverfishky. Cípněte, ty vogo, mě tady dávají. Tak osvětlíme si to tady, ty vogo, ty silverfishky. To je to nejotravnější. Tady na tom všem, cípně? To musíme najít ten portál za každou cenu. Ty vogo, kdybych měl tady ten krumpáč, jako tak nevím, jak bych tady to zvládnul, hele. To by popravdě bylo tak otravný, že bych to asi vzdal, hele. Díky bohu za tady ten krumpáč. Já mám napad přece. Počkat. Chytrá věc, hele, sledujte. Creeper! Štít. Dobrý. Ježíš Maria. Pojď, yes, už jsem dole, no. Hned to bude lepší. Je to budeme muset trošku takhle prokopat. Jo, hele, ty vogo, když mě tady to nenapadlo dřív, se takhle tady plazit. Tady na něj nejsem pořádně vidět, Ježíš Maria, já jsem jak ta místnost velkej. A to nevadí, hele. OK, nice, jo, už se tady, já už se ani nemusím kopat, hele. Jenom takhle tady ty dveře skopu. A dobrý, už se tady vejdu. No ne, už jsem se zase postavil. Ale tady je portál, jo, to je portál, tady to. Je to ty vogo, těch silverfishek, ty vogo, ne. Já musím zničit ten spawner tam. Láva teče, zničit spawner? Yes, je zničený. Tak dobrý, já jsme tady, hele, u portálu, nádhera. Konečně tady, hele, zablokujeme tady tu lávu. Nedáme tam ty oči. Hop, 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 hop. Tak. Sakra, to je blok. Hop, hop. Nice, a máme to. Jdeme na to, jdeme na draka? Já si myslím, že jo. Jdeme na to, hele. To doufám, že bude dobrý spawn v endu. Doufám. Hop tam. Ještě nemůžu dovnitř. Pojď sem tam. OK. Dobrý, jo, jsem přesně, ty vogo, přesně dobrý spawn, jsem v podzemí zakopaný. Teď to jsem přesně chtěl. Jako jsme tady v endu, drakoudu si pro tebe. Ty vogo, úplně obří, tady jsem, ty vogo, ty věže, ty jsou tak vtipný. S bohem. Tak, ty tady zničím úplně na pohodu. Ty vogo, tak, a ty šípy jsou úplně obří. Jako drako mě střílí, já se tomu vyhnu. Trefa. OK, pojď, šíp. Další trefa. No jo, Waze. Kdo mě to hitnul? Dobrý, to bylo to, toho draka. Pojď tamhle s tou věž. Ty šípy jsou hrozně velký a pomalý. To se mě úplně nelíbí. Dobrý, hele, trefa. Musím zničit tamhle tu břížích, věž. Teď, yes. OK. Trefa pěkně. Bum, easy. A tamhle je poslední. To je hnedka hotový. Pojď, yes, trefa, OK. A už jsem jenom já versus drak. No a jo. Tady to bude boj. Teď konečně tady draka na souboj vezal někdo, kdo je stejně velký. Trefa, OK. Počkej, tady ještě někde je krystal, on se dohýloval. Tamhle ještě jeden, Ježíš Maria. Trefa, OK. Už tady žádný není, ne? Trefa do draka, OK. Bude přistávat, si myslím, jo, bude přistávat. Jo, já nevím, jestli můžu hitovat, když přistane. Já se bojím. Jako mám teďka hitovat, ty vogo, tam nemůžu jít po ten portál. Ale ne. Můžu ho hitovat takhle? Jo, můžu, dobrý, úplně na dálku, na pohodu. Ten drak je menší než já. S bohem. Tak pěkně na dálku, nahituju. Dobrý. Diamantová sekera, ty vogo, už na mě letí. Jedna ve jedna draku, pojď sem. Ty vogo. No jo. Ten dostal, pojď. Trefa. Ty vogo. Ale ne, Enderman jde po mě. Jak jsem tě naštval, prosím tě, s bohem. Yes, teď letí rovně. Yes, už bude přistávat, jo, už bude přistávat, tak pojď draku doprostřed, teď dostane, ta diamantová sekera, to je prostě damage, ho, trefa, dobrý, je to ještě než přistane, nádhera, jo, boj si, teďka opatrně, sem, hlava, pěkně, Enderman jde po mě, ale ne, Endermane, teď ne, pojď, ne, pěkně, damage, už bude po něm, ale ne, Endermane, jo, boj si, ty vogo, já zdrhám, jde po mě ten Enderman. Ale ne, na jízce? Já jsem tady na kraji ostrova. Chcípni do prčic. Chcípni! Tak jo, draku, pojď sem. Tak málo HP už má. Dožáhnu na něj? Yes, já na něj došáhnu! Nice! Pojď sem, draku, pojď sem. Yes! Yes! Já jsem ho hitnul, ty vogo, ve vzduchu. Pěkně, drak je mrtvej, no. Je to doma. Easy. Porazil jsem Ender Draka, když jsem 10x větší, když jsem úplně obří. V Minecraftu, no, tohle to bylo teda dobrodružství, jako musím říct. Ale doufám, že se vám to líbilo, hele. Pokud jo, tak dejte like. Samozřejmě, dokoukali jste video až do konce, takže ten like bych vážně ocenil. A uvidíme se příště, hele. Naschlánou. A sakra, nemůžu skočit do portálu. Do prčic.